Takže zde Zlínska, kde mluvím dalšího videa. Sorry, že jsem to nenatáčel. A jsem tady s Emou. Wow. A dneska budeme ochutnávat nový fizzy drink z Koko. Mám větší. Tak. Ne. Tak. Dobrý. Takže jdem to ochutnat. Nevím, jak to ochutná. Jako. Get wrecked. Protože ty jsi to už otevřel. Má to teda plnější než mogu. To je dobrý. To? Jo, hele jo. Ty jsi strašně špatně otevřel. Nevíce. Dobrý. Teďka jsem to krásně otevřela. Takže na zdraví. Cheers. To chutná jak ten japonský puding. Tomhle. A nebo jak to mogu. A ne. Sorry. Moje ruka. Dobrý. Chceš to ochutnat? Jo. Nejvíc chutná to liči. Mně to je jahoda. Mně je to liči. Já nevím, ale mně to prostě připadá jak jak prostě je to. Jak normální mogu. Ale tohle fizzy to dělá aspoň plnější. Třeba. Jo, protože to mogu je třeba jako pocať to je. Ale tady jako po to, a tohle je tady po tohle. To bylo pocať. No. To je jako, co je takový jako milimetřík. No, aspoň ale jako je tam toho víc a za těch 30 korun jako. Těch kousků je tam míň. Ale tak jako je to plnější, takže. To jo, to je lepší, no. Vybrat se. Ne ty. Netí. Ty ten kousek. Ale to mám mega dobrý. Ups, trošku se to rozlilo. Tak. Já jsem ten jeden kousek spolkla. Tak ještě něco musím říct. Napište do komentářů, jestli mám prodávat merch. Nebo jestli máme dělat takovýhle další ochutnávky. Jo. To taky. A taky dejte like. A odběr. To nemusíte, ale můžete a budete hodní kluci a holky. Takže tak asi ahoj. zdarec.